Hasičský záchranný sbor hlavního města dostal vzduchový trenažer do své posilovny a mantinely na florbal. Pořídila jim ho městská část Praha 2, na jejímž území požárníci sídlí. Sportovní příprava je nedílnou součástí odborné přípravy hasičů a v rámci té povinnosti mají i společnou fyzickou přípravu. A my, aby jsme tady mohli hrát nějaký takový jako vhodný sport, hraje se tady nohejbal, ale začali jsme tady hrát i florbal, ale aby nám ten míček samozřejmě, protože jsou tady zaparkovaný auta, tak aby jsme si nějakým způsobem vyhradili to hřiště. Takže tyhle ty mantinely jsme dlouhodobě chtěli. Hasičský sbor Praha 2 podporuje pravidelně. Finanční prostředky ze svého rozpočtu uvolňuje každoročně. Ty pak věnuje právě například na nákup potřebného vybavení. Tak zajištění bezpečnosti na Praze 2 také je stále jednou z hlavních priorit radnice. A my se snažíme těmto příslušníkům jejich práci, jejich výkon služby nějakým způsobem zpříjemnit. To znamená, že každoročně tak připravujeme konkrétní dary. V letošním roce tady taky to ten vzduchový trenažér a florbalové mantinely. V předchozích letech takto městská část hasičům pořídila třeba běžecký trenažér a i letos se zdejší posilovna dočkala nového přírůstku. Vzduchový trenažer slouží k zahřátí organismu před samotným cvičením. Radnici přišel stroj na bezmála 55 tisíc korun. Slouží příslušníkům k tomu, aby se rychle zahřáli, než jdou vlastně cvičit na těch strojích, a tak, aby zbytečně se nezdržovalo, protože současný trend vlastně před cvičením, tak aby nedošlo ke zraněním, je doopravdy nějaká větší, rychlá fyzická zátěž. 80 tisíce přispívá městská část každoročně na potřebné vybavení nejen pražským hasičům, ale také strážníkům a policistům. Kristýna Svobodová, Televize Praha.